No jinak obecně to vyjednávání vlastně jsou taky jako šachy. Když jdete šachy, tak většinou, když uděláte nějaký tah, tak potřebujete vědět, co může ta protistrana udělat jako další krok. A tohle můžete uh, vymýšlet i několik kol dopředu. Samozřejmě ty brutální šach, šachisti znají jako několik kol dopředu, prostě třeba deset, jako e, takový ty úplně geniální, tak ty můžou si spočítat jako do, do konce jako hry prostě, že jo, nebo počítač tohle jako umí e, spočítat. Samozřejmě šachy, ty mají úplně neuvěřitelné množství jako těch, e, těch, e, jak to říct, těch konců nebo těch variant, že jo, ale vlastně... E, tady je takový trik, e... Je důležité počítat jenom ty cesty, kde to má smysl, takže samozřejmě nemá smysl se snažit přemýšlet nad závěrama, které pro mě nejsou zajímavé, tak se to mimochodem řeší i u těch šachů, když se pokusil Deep Blue porazit Kasparova, tak vlastně trik byl v tom, že nepočítal ty zbytečné tahy, které nedávají smysl. Tak no. nic, to mě tak napadlo. Jo, tak to je vlastně. A to stejný u toho biznesu. Prostě mm -hmm. jako jasně vědět kam to, ale zase nemá cenu prostě přemýšlet všechno. Jenom to, kam bych si ty lidi chtěl dostat, a když se to tam neubírá, no tak třeba to může být signál jako a -a, pečem na to. Tak. A jo, to je přesně ono. A vlastně mít uh, vymyšlené ty kroky dopředu, než vlastně jako do toho jdete, když víte, že budete mít kola, že to tam budete jako řešit a že se budete bavit hodně o ceně, protože je to třeba složitější projekt. A nebo jedna z těch věcí, kterou tam budete řešit, je, jo, jako budete řešit, o čem to je a prostě nějaké jako detaily a tak dále, ale mimochodem se tam bude řešit cena, tak je vlastně jako dobrý mít vymyšlený nějaký ty kroky dopředu. Mít vymyšleno, co řeknu a co když ten klient jako řekne OK, tak, tak není co řešit. Když řekne, hele, OK, ale musíme udělat úpravy, tak co budu řešit? A nebo řekne, hele, to je moc vysoký, prostě tak, jak to budu řešit, jo? Takže vlastně jako mít to nějak jako předpřipravený, nějaký různé alternativy je jako na místě. Uh, já jako, bo jako nejsem moc dobrý šachista, jo. Uh, hmm. ně, ně, Jsi je, si a, takovou alegorii. No, no ale jako víš co, jako jsou opravdu lidi, kteří jako uh, v tomhle jsou jako dobrý a mají opravdu několik těch kol v tom vyjednávání o té ceně připraveny dopředu. Jo. Mě to stačí... samozřejmě souvisí s počtem těch vyjednávání, kterých se člověk účastní. Čím ano. navíc vyjednávání byl, tak tím spíše schopný tak nějak tušit, kam se to bude ubírat, protože co si budeme, jako lidi si o sobě myslí, jak jsou strašní individualisti, ale prostě ty vzorce toho chování se opakují. Asi, asi asi tak. No. A jako já, mně většinou stačí dvě kola dopředu. Jo. A teď, prosím vás, teď se tady nebavíme o nějakým. Ano, můžete vyjednávat velice velký komplexní projekty ve své kariéře. jo. A možná i máte nějaký studio nebo něco a děláte fakt jako projekty za stovky tisíc nebo za několik milionů. A samozřejmě tam i ty vyjednávání jsou jako dlouhý. Prostě některé vyjednávání můžou trvat dny, nebo hodiny, dny, týdny, měsíce a prostě je to, jako je to normální. Uměrně k tomu projektu a kolik peněz do něj má padnout. Tak je to důležitý. Jo. Prostě to se děje. A ale mně většinou stačí ty kola dvě, třeba jako dopředu jako vědět zhruba. Jo. To znamená, hele, já mám v hlavě nějaké řešení, nějakou, nějakou, cenu. Když klient řekne ano, není co řešit, plácneme si. Když klient řekne, hele, ne, je to moc vysoký, jakou mu můžu nabídnout alternativu. Jo, upravíme podmínky, upravíme to, co se bude dělat, upravíme cenu, ale na základě čeho. A k tomu my se ještě jako později tady dostaneme v tom streamu. Jo, ale mít to připravený a být připravený minimálně na to, že ten klient řekne ne a co, co já potom řeknu. Tak čau, tak, tak. dobrý, tak to nevyšlo, tak někdy příště možná nebo už nikdy. Samozřejmě to, to je taky jako přístup, proč ne. Prostě ten člověk na vás nemá. Ten člověk na vás nemá peníze. Ten člověk si vás nemůže dovolit. To je určitě na místě. Ale i za mě vždycky jde vymyslet řešení, nebo ne, to kecám. Často jde vymyslet řešení, že upravíte nějaké podmínky, a o tom se ještě budeme bavit, a díky tomu se upraví i cena, abyste se dostali k tomu, co ten klient potřebuje.